Čau, čau. Dneska se podíváme, jak se připojit na server z mobilu, a to i na takovej, který je třeba spíš pro počítače. Jak vidíte, já už to tady mám otevřený a jsem tady na přihlašovací obrazovce. To asi všichni znáte, je to nějaká verze 26.1. A teď tady dávám teda hrát. Teď nás zajímá ta třetí karta servery. Já teď vlastně budu přidávat nový server, tady tím tlačítkem přidat server nahoře. Já si teď budu připojit na server Godlike. Takže tady píšu Godlike do názvu, ten název musí být vyplněný, můžete si tam dát v podstatě, co chcete. IP adresa serveru je mc-godlike.com a tady si samozřejmě můžete dát nějakou, jakou chcete IP adresu. Jde o to, že ten server musí podporovat vlastně kompatibilitu připojení z mobilu, nebo to musí být vyloženě sám o sobě Bedrock server. Potom tady bude vlastně port, který já teď nechám tak, jak byl vyplněný, 19132, na něj šahat vlastně vůbec nebudu. Pokud tam ho nemáte nebo máte jinak, tak se podívejte a přepište ho na tohle. Dávám tady přidat server dole vlevo. A on mi to teď načítá nějaký detaily o tom serveru, a takhle když sjedu dolů tady tou levou záložkou, tak vlastně dole bych měl vidět ty přidané servery. Já tady mám ten Godlike. A teď vlastně už mi nic nebrání dávat tady hrát. Pokud ta kompatibilita je OK, tak mě to normálně hodí do hry. A typicky se budete muset registrovat. Já, že už jsem to tady zkoušel, tak vlastně registrovaný jsem, ale jinak jdu tady do chatu, do toho prostředního nahoře, do toho tlačítka. A vždycky po prvním přihlášení typicky se budete muset registrovat, znamená, dávám to lomeno register a teď dvakrát heslo nějaký, co si zvolíte. A tady teď dám YouTube 2026, což samozřejmě není nějaký silný heslo, tohle si tam nedávejte, nebo se vám tam pak každý přihlásí, pokud bude chtít, tam si dejte teď nějaký unikátní svoje, ideálně vždycky dvakrát to stejný, ideálně něco, co nemáte někde na dalších službách, v případě, abyste se nějak chránili, kdyby se tohleto prošvihlo někde, tak ať vám to pak nezablokuje všechny maily a tak dále. Takže já dávám registr, on mi to teď řekne, že už jsem registrovaný, ale vám se to normálně přihlásí. No a teď dávám login, když se přihlašuju už znova, takže lomeno vždycky login. Jsou to vlastně standardní příkazy jako na počítači. To heslo, co jste si teda vybrali. Já teď jsem to zavřel. Nevadí. Nevadí. No tak aspoň vidíme, jak to vypadá, když se přihlašujeme znova. Teď vlastně už jsme po registraci. Tak a teď dáváme ten login. No. Lomeno login. YouTube 2026. Tak. No a vypadá to, že nás to hodilo do hry. Jsme na spawnu tady. No a pokud se nepletu, tak bychom měli mít v podstatě plnohodnotnou hru tady. A můžete vyzkoušet třeba tady získat nějaký kit, mělo by to fungovat. Jo, tady máte knížku, to si můžete přečíst. Nějaký sazeničky, protože jsme v poušti. Vyzkoušíme ještě nějaký příkaz. Lomeno kit starter, to když tak můžete dát taky, pokud se připojíte na Godlike. Jo, to nám dá nějaké věci. A ještě vám teda ukážu pro tip, kdybyste opravdu se připojili, tak pro první hráče, tady když půjdete po té cestě tady k tomu pandulákovi, tak tady ještě je dáreček na téhle druhé cedulce. To vám dá ještě nějaký babky do začátky a ještě nějaký možná další věci do inventáře. Jinak je to klasický survival, můžete si tady dělat, když odejdete pak ze spawnu, co se vám bude chtít. Tak jo, když tak se na vás budu těšit, nebo se připojte někam jinam a hlavně ať se vám daří a zatím čus.